Takže dobrý den, mé jméno je Petr Pečený, předpokládám, že se se všemi z vás znám. Dneska trošku netradičně je tady se mnou Radek Fajtl, netradičně samozřejmě v tom, že se pokusíme prezentovat dneska ve dvou, což je takový nový jakoby formát, drobátko, a teď k tomu obsahu. My jsme to samozřejmě prezentovali jako novinky v používání baterií. Je nám jasný, že ta komunita není tak široká, nebo respektive, že celkem asi máme zmapováno, kdo ty baterky jak používá. Proto jsme to nechtěli udělat úplně nějaký hrozně, jenom opravdu, co je novýho v těch bateriích, jo? Jak, abych to tak zjednodušil. Protože co je novýho, na to je 50-60 slajdů, jsou to samý rovnice. My samozřejmě tu prezentaci jsme ochotni poskytnout, to není problém pro toho z vás, kdo by se o tu chemii a o tyhle věci zajímal zvlášť. Nicméně v tenhle ten moment, tu půl hodinku nebo slabou hodinku, co s váma strávíme, tak se spíš chceme věnovat trošku těm baterkám jakoby ze široka, respektive trošku to zobecnit. Takže já ze začátku řeknu nějaký úvod a ty novinky budem říkat i včetně toho, co jsou novinky třeba v těch minulých verzích, jo? Aby jsme vám řekli prostě jenom to důležitý, protože jsme samozřejmě to zase, jako respektive nikdy jsme neměli potřebu říkat ty novinky, historicky o těch baterkách, všechny prostě dopodrobná, takže je jasný, že se nějaká informace může ztratit, proto to teď prostě vememe trošku jakoby obecněji. Je to tak, Radku? Je to tak, Radek, přikivuju. Jedeme na to. Prosím vás, úplně ze začátku teda nějaký ten obsah, ty naší prezentace, ze začátku popíšeme ten bateriový model, řekneme úplně ty základy, jak to funguje nebo nefunguje, co se s tím počítá. Pak samozřejmě zmíníme nějaký systémový simulace, protože počítat dneska baterky bez jakoby systémových nástrojů, jako jsou třeba redukované modely, Wimbuilder a tyhle si další doplňující jakoby nástroje k tomu, tak je poměrně jako otrocká práce. Ne, že by to sám Fluent třeba nezvládl, co se týče proudění samozřejmě ano, ale je to na dlouho a zabere to hodně výkonu, takže zmíníme dneska samozřejmě i ty redukované modely, systémové simulace. No a pak to, co je hlavní, jakoby vlastně, a pak samozřejmě řekneme něco o bezpečnostních standardech. To, co je hlavně asi novinka největší v téhle z té verzi, čemu se hodně věnovali, tak je šíření nějakých crashů a rozbití těch baterií. To samozřejmě neopomeneme, to se nebojte. Úplně ze začátku, tak samozřejmě takový obecný přehled, co se s tím nechá vlastně simulovat. Vidíte, že to použití, když si všimnete ty poslední řádky, tak to jsou výrobci baterií nalevo, to znamená, že ty věci, jakože třeba elektrody simulovat samotný, nebo ten chemismus v těch článkách, tak to je vlastně něco, co spíš dělají výrobci. Já si samozřejmě nedělám iluze, že těch výrobců v České republice máme tolik, takže je jasný, že asi nás mnohem víc zajímají ty aplikace těch lidí, který pak to, nebo těch podniků, který pak to jakoby nasazujou pro ten svůj vývoj a výzkum, což už i dole vidíte, že je to ten Volkswagen General Motors, takže automobilky, ale nejen automobilky. A to samozřejmě je to, co my už tady děláme celkem běžně už řadu let, tím, že začíná se simulovat jenom bateriové moduly, potom samozřejmě, když vás to zajímá víc do hloubky, tak můžete celý battery paket, na to už je samozřejmě třeba ten Twin Builder. No a když už to máte připravený, tak samozřejmě můžete to zasadit do nějakého svýho zase celého systému, což už je systémová simulace vyšitá v svém tom autě a zjišťovat, jak to funguje nebo nefunguje, jak se to třeba přehřívá, když brzdíte a tak dále, nebo respektive rekuperujete. Takže tohle všechno v tenhle moment s tím jde dělat, s těma vlastně třema obrázkama, když to zjednoduším napravo, my máme bohaté zkušenosti, dokážeme, troufnu si říct, s tím pomoct někde na třeba evropské úrovni. Tady jsou zase jenom nějaký přehled, co všechno se simuluje, co se všechno dělá, takže samozřejmě je to nějaký ten chemismus, nějaký ty elektrody, nějaký ty výkony, to je pro ty výrobce, pak jsou to ty modulové pakety a termální management, což je asi to, co si každý dneska pod tu baterku představí, že mu jde o to, aby ji uchladil a aby nějakým způsobem ovlivnil tu životnost v pozitivním slova smyslu. Pak jsou to samozřejmě vlivy nějakých elektrických zařízení mezi sebou, aby se navzájem třeba ty elektrické věci nerušily, tak to do toho taky patří. Pak je to to, na co jsou vlastně teď zaměřený především ty novinky, respektive v téhle stejnové verzi, to je nějaký to týrání baterie, to znamená nějaký to testování, jak se bude chovat a co se stane, když. Pak je to samozřejmě nějaká strukturálka, což se samozřejmě zase týče toho, co se stane, když s tou baterkou někam praštíte. Počítají se většinou spíš ty krabice,
Jsou na to i dokonce snad nějaký normy, požadavky, aby to vydrželo nějaký crash testy a tak dále. O tom pohovoří krátce Radek ke konci téhle prezentace. Pak je to battery management, to si asi každý umíte představit, to zase patří do těch systémů a nějaký ty systémové integrace. To znamená, že vložíte celý ten svůj systém, tu baterku do nějakého většího nadsystému v rámci třeba nějaký tvorby digitálních dvojčat, což samozřejmě si myslím, že je ta budoucnost a že každýho z nás to dřív či později čeká, že začne používat ty systémy a začne tvořit digitální dvojčata. Pojďme k tomu, k těm baterkám ve Fluentu samotným. Řekneme si asi to nejdůležitější o nějakém tom termálním managementu. To je to, čím jsme vlastně i my tady začínali někdy, já nevím, před 3-4 lety. Jsme to tady s Radkem rozjížděli v Techsoftu. Dneska už do toho našeho týmu patří Jirka Teichmann, jestli ho mnozí z vás znají. Takže přesto, že by se to mohlo zdát, jako, že to bude okrajová záležitost kdysi, tak dneska už jsme 3 lidi, kteří se tady tomu věnujeme, což už je poměrně dost na takovou firmu, jako je Techsoft. Nicméně asi vidíte ty typické aplikace, nejsou to naše aplikace v tenhle moment, ale to, co se tak světově dělá, tohle z toho, že ten starý Volkswagen, jak tenkrát vyhrál ten závod do toho vrchu, ten Pike Peak, tak simulovali celou tu baterku, to je tady asi někde vidět, pak jsou to samozřejmě nějaký vodou chlazení baterie, může být, a tady něco vzduchem chlazeného, takovýhle věci, ať už ty jakoby tuškový články, nebo ty, a teď jsem zapomněl samozřejmě to slovo, ty pakety, tyhle ty deskový, říká Radek správně, deskový baterie, všechno to tady už jsme si vyzkoušeli, už jsme si na to šáhli, rádi s tím poradím. Tak tím to nějakým způsobem začalo, dneska Ansys, ať je to k nevíře, tak teda respektive Ansys dost tím baterkám se věnuje, tomu vývoji, takže třeba si řekneme, že už dneska dokonce existuje speciální workflow v rámci Fluent Meshingu, který vám dovoluje zasíťovat nějakou takovouhle složitou baterku. Já vím, že když my jsme začínali s Radkem, tak jsem takovouhle baterii, chudák, tenkrát nevěděl jsem, co všechno, jak má být, tak jsem ji síťoval možná 2-3 měsíce, to jako opravdu, tak dneska už tady máte na to workflow. Já samozřejmě netvrdím, že tohle workflow používám, v rámci toho Fluent Meshingu. To ne, jenom chci říct, že tady je, můžete si to vyzkoušet a zase je to nějaký důkaz toho, jak Ansys vlastně bere vážně to síťování těch baterií, respektive ty výpočty toho tepelného managementu. Když se dostaneme dál, tak vlastně ta novinka, kterou já už jsem představil i v tom základním, jakoby základním povídáním, co je novýho v proudění, tak je to, že ten bateriový modul dneska už je na té liště těch věcí, jo, vedle třeba turbulentních modulů a tak dále, tak si dneska můžete odškrtnout battery model a vyskočí na vás nějaká takováhle tabulka. Zase, v té historii, když my jsme začínali, tak jsme tady měli MSMD a ještě něco, vůbec si teď nevybavuju, co, ale byly tu dvě věci, to si vybavuju. Dneska už máte vlastně 4 možnosti, jak můžete řešit nějaký ten vnitřní chemismus, respektive ty ztráty a teplo, který se vyvíjí v těch baterkách. Když si to zase shrneme, protože pro někoho to v tenhle moment může být nový, umím si to představit, tak je to jednoduše nějaký heat transfer, který se tam jenom, teda respektive vývoj tepla, ztráty, který se tam nastaví na tvrdo jako nějaká konstanta. Dneska, co je novýho v té poslední verzi, že už nemusíte je nastavovat jako konstantu, ale můžete si ty ztráty zadat jednoduše profilem, případně samozřejmě nějakou expressionou. Jo? Takže to je možné dneska udělat, to je novinka. Pak je to FMU a nějaký ten conjugate heat transfer, to znamená, že vy si vlastně to chování té baterie můžete nasimulovat někde vedle, vytvořit si FMUčko, typicky třeba v TwinBuilderu, anebo samozřejmě ve Fluentu, někde, kde budete řešit jenom ten jeden kousek té baterky, toho článku, zjistíte, jak se bude chovat a pak si ho dáte do toho systému už jako FMUčko. Zase prostě nějaký ten fragment těch digitálních dvojčat už tady už se začíná jakoby být vidět v tom. Takže to si asi umíte představit, máte to chování někde přednastavený. Potom circuit network, to vlastně ani nevím, jestli my tady používáme, mě to teď nejdál, ale znamená to, že si uděláte jakoby vnitřní obvod té baterie nebo toho článku, podle toho, jak se chová, nastavíte tam nějaký odpory a všechny tyhle ty elektrické zařízení, které ani já nedokážu teď vyjmenovat, Radek by asi dokázal, ale nebudeme s tím zdržovat, takže si můžete ten obvod jakoby nastavit sami, jak se ta baterka bude chovat, udělat nějaký jakoby jeho zjednodušený modílek. Nevím ani, jestli jsme to někdy použili, Radku. Radek říká, že používáme to, tak dobrý. No a MSMD,
To jsem samozřejmě úspěšně zapomněl tu zkratku, to mě Radku, jestli se vzpomenem. Multiscale, multidomain, a to je vlastně něco, co používáme úplně nejběžněji, s tím to vlastně začalo. To jednoduše znamená, že dostanete třeba dvě vybíjecí charakteristiky, respektive minimálně potřebujete dvě vybíjecí charakteristiky a ten systém si pak dopočítá to, jak se podle toho má chovat. To znamená, jak má tu baterku, vlastně kolik má kde vyvíjet tepla, protože vy víte, že teplo se nevyvíjí jakoby konstantou, ale v čase se samozřejmě vyvíjí podle toho, jak máte baterku vybitou, jak rychleji samozřejmě vybíjíte, nabíjíte a tak dále. Je to poměrně složitý proces. I při konstantním vybíjecím proudu, tak samozřejmě v závislosti na hloubce vybití se bude vám tohle teplo měnit. A tohle Fluent poměrně dost dobře dokáže udělat, respektive se všema těma měřeníma, co jsme kdy měli k dispozici, to pak celkem se dělo. Když pojedeme dál, tak tady už je jenom k tomu MSMD. Doufám, že to tady říkám dobře, tak ukázaný nějaký rovnice, abyste měli představu, že nelžu, že opravdu to DOD, že to závisí na hloubce vybití jednak a jednak samozřejmě na tom proudu. Tady je třeba nějaký proud, který teče tou baterkou a podle toho se tam potom vyvíjí nějakým způsobem ty ztráty. Jo, vidíte tady nalevo hloubka vybití, vybíjecí charakteristiky. Samozřejmě, já jsem říkal dvě, minimálně potřebujete. Čím víc jich máte, tím je to přesnější. Jednoduše jenom v textáku uděláte takovouhle nějakou vybíjecí charakteristiku, dáte ji do Fluentu, ten ji schroupe a udělá si všechno to ostatní sám. Thermal abuse simulation in battery, to znamená, že jsou to nějaké ty testy té baterie, což vlastně už se dostáváme k tomu, co jako hodně jakoby teďkon posunuli dopředu, protože vlastně máme 20-30 slajdů dneska jenom na to. Je to hodně o rovnicích, já s těma rovnicema nebudu zdržovat, vždycky ukážu nějakou tu základní tenhle moment a kdyby někdo potřeboval to, co je zatím vidět, není problém to poskytnout samozřejmě. Jsou tady tři takové základní věci. Jedno je cell oven test. My vlastně ani neznáme nějaký český ekvivalent toho, ale de facto to znamená, že dáte tu baterku do nějaký předem definované teploty okolí a zjišťujete, která je samozřejmě relativně vysoká, a zjišťujete, kdy už ta baterka jakoby zahoří. Jo? A to se nějakým způsobem testuje, tak na to je Fluent připravený dneska, dokáže tyhle věci jakoby simulovat za vás, aniž byste si ničili ty baterky. No. Pak je to cell thermal runway propagation, to znamená, že v rámci té baterie se vám něco stane, je to třeba nějaký vnitřní zkrat, jestli to dobře chápu, anebo nějaká inicializace nějakým rozbitím, nějakým úderem, nebo třeba i proražením, nějakým špičatým předmětem a Fluent samozřejmě řeší, co se bude dít, to znamená, že nějakou dobu se třeba neděje nic, pak se vyvíjí nějaký teplo, pak to exponenciálně vzroste. Tak tyhle ty modely dneska vlastně už by měl být schopný všechno popsat, jak to funguje nebo nefunguje. Řeší to buď jednorovnicově nebo dvourovnicově a může to řešit teda jednak na úrovni toho jednoho článku, jestli to teď dobře říkám, a nebo potom samozřejmě na úrovni celého modulu, to znamená, že jednotlivé články se nějakým způsobem ovlivní, jeden ohřeje druhý a tak dále, a řeší se šíření právě toho požáru. Tak to tam teďkon, já úplně přesně nevím, jestli je to tam dodané nově, ale dost se tomu ty novinky jako věnujou, je to teď dost rozšířený. Začneme tím cell oven testem, ten je takový asi nejintuitivnější, umíte si to asi představit, jak to funguje, vemu nějaký ten článek, ten článek samozřejmě dám do nějaký pece, proto taky asi oven test, která má nějaký třeba 150 stupňů v tenhle moment a koukám se, že ta baterka to ještě jakoby vydrží. Ale potom změním tu teplotu okolí na 155 a vidíte, že i po těch 5 stupňů už to má vliv a najednou po nějakém tom čase, předem definovaným, nebo respektive nějakým tom čase, který zkoumám, tak mi ta baterka začne hořet a dojde k zahoření a baterka prostě schoří. No, tak vidíte to. Tohle se prostě dneska testuje, jsou tu nějaký validační modely k tomu, vidíte, že je tady nějaký článek, to je to nalevo, jako článek jakoby odbornej, tím myslím, jo, ne teďkon ten bateriovej. Máte tady, jak se to bude chovat, jak se vlastně vyvíjí nějaký ty teploty, nebo heating rate ve stupních za minutu, teplota, jak se mění, nějaký stupeň té reakce. Jo. Pozor na to, tady napravo, to už jsou výsledky, které vypadly z Fluentu, ale uvědomte si, že třeba tady v tom obrázku na levou prostřed je dvojka, ten heating rate 2, někde tady na té úrovni, kdežto uprostřed tady na tom obrázku je dvojka tady, jo, takže tato osa levá,
není jako ve stejných jednotkách. Potom, když si to dáte do stejných jednotek, my jsme to nechtěli roztahovat, ten slide jsme převzali samozřejmě a nechtěli, ono to pak nevypadalo moc dobře, tak potom vidíte, že prostě ty trendy jsou stejný a že celkem se tomu nechá jakoby věřit. No, to, co je napravo, tak je vlastně ten 1D model, který dneska má TwinBuilder sobě implementovaný, protože vy samozřejmě, pokud máte TwinBuilder a nemáte k dispozici Fluent, tak i s TwinBuilderem můžete ty baterie řešit sami o sobě. Má jako samozřejmě nějaký bateriový modely přednastavený. Takže i v tom TwinBuilderu vidíte, že ty výsledky poměrně sedí. Co je dál, tak samozřejmě zase nějaká další validace z literatury, kde je vidět, že ten Fluent to prostě jako celkem trefuje. Jde to tím teda teďkon jakoby simulovat. To je ten závěr. Kdyby vás to zajímalo, tak samozřejmě my jsme schopní, nebo respektive ochotní, rádi budeme dokonce, když vás to bude zajímat a můžeme vám prostě poradit s tím nastavením, kde se to tam bouchá do toho, je to tak Radku, Radek přikyvuje. Teď je tady nějaký ten internal short initialization model, to znamená, že vám do té baterky někde bouchne, dojde k nějakému nárazu, k nějakému proražení a teď, co se s tou baterkou děje. Tak v tenhle moment i to by měl dneska Fluent umět simulovat. Máme tady prostě nějaký k tomu jakoby rovnice, zase samozřejmě teď hodně zjednodušení, ale jde o to, že se tam vyvíjí v čase nějaký teplo, v závislosti na to, co se na tom nárazu, co se tam stalo. A vy víte, že třeba baterie, když je nějaká havárie, tak se to auto musí na 2-3 dny odstavovat. Já přesně nevím na kolik. Ono to taky záleží trošku na tom konkrétním chemismu té baterky, protože sice to vypadá, že se nic neděje, ale ta baterka se může prostě nabourat, nabořit a třeba za 10-20 hodin najednou auto chytne. Jo, takovýhle věci se dějou, je to ten problém toho té elektromobility. Takže je třeba s tím jakoby počítat a dneska Fluent vlastně nabízí tu možnost si ty věci odsimulovat, jak to bude vypadat, co se stane, když. Jsou samozřejmě k tomu nějaký rovnice, ono je jich poměrně jako víc, je to složitější, ale tím si spíš jenom ukázat zase ten začátek, že my vám k tomu dokážeme dodat i ten zbytek, koho by to zajímalo do podrobna. Tak, tady je nějaký internal short propagation model, oni tomu říkají ten nail model, nebo já nevím, je to o tom, a teď, teď se mi to nepovede přehrát, ale je to o tom, že se vám tady inicializuje prostě nějaký problém. Časem, po nějakém čase vidíte, že tady je teplota a tady je rate v sekundách. Po nějakém poměrně velkém čase se vlastně nic neděje a pak najednou to blafne a začne to jakoby hořet. Jo? Takže nějakým způsobem tohle umíme odsimulovat. Pak je to thermal abuse model, to je zase nějaký týrání té baterky nějakýma nenávrhovýma režimama nebo něčím, co se prostě nemá stát. A to je zase jenom o tom, že se samozřejmě nějakou dobu nemusí nic dít a pak najednou vám baterka zahoří, začnou se s tím dít ty různé věci. Je tady jednorovnicové řešení, na to Fluent poskytuje a pak je tady samozřejmě nějaký NREALS for equation model. Pro ty z vás, co to znají, co jim to něco říká, pro ty z vás, co to neznají, tak samozřejmě dostanete k dispozici tuhle prezentaci, můžete si to dohledat podle těch autorů. Zase jenom nějaký popis jednoduchý toho jednorovnicového modelu, nechci s tím jako zdržovat, tak to sem jenom kliknu. Zase chci spíš jenom dát jakoby najevo, máme k dispozici ty podklady, proto není problém si o to napsat, můžete si to studovat, koho to zajímá víc do hloubky. Pak je tady ten NREALS, zase čtyřrovnicové, jak to funguje, jak to nefunguje, respektive jak to funguje. Tak, proč by to nefungovalo, když to tu je, tak a zase nějaký ta generace toho tepla. Pak je tady modul Thermal Runway Propagation, to už je takový poměrně zajímavý i pro ty lidi, co to dávají dohromady a řeší ty battery packy celý, a řeší právě to chování už třeba v rámci toho systému, tak vidíte, že prostě se namodeluje jeden ten článek, doufám, že to zase říkám dobře, článek dá se do nějakých soustavy. A samozřejmě to proražení vznikne třeba jenom v jednom, třeba v tom krajním zrovna, jo? Nebo v prostředním spadne vám tam nějaký kamen do toho, ono to bude bouchat, něco se stane. Tak jenom v té jedné baterce vy samozřejmě vytvoříte síť, nějakým způsobem máte to připravený a můžete si to odsimulovat. Tady napravo, nevím zase, jestli nám bude fungovat to zase asi, ani, my jsme ani nevěděli, že to tady vlastně je. Teď na to jenom koukám, když jsem to zapnul jako prezentaci. Nicméně, vidíte tady ten jeden článek, kde vznikla nějaká ta inicializace, nějaký ten problém, to nalevo, prosím vás, to je polystyren, jo? To není článek, to je nějaká ta vymezovací vložka polystyrenová většinou, takže proto to vzniká na tom prvním článku tady. Vidíte, že ten článek nějakým způsobem zahoří
A v nějakém tom čase se s těma ostatníma ještě nic neděje. Ale ty ostatní se začnou od něj taky ohřívat časem a postupně se vám může stát, že vám to schoří celý, to celý takhle zahoří. A samozřejmě zase je možný to nějakým způsobem nasimulovat. Je tady 14 článků, jak se to chová. Vždycky jsou tu dvě čáry, protože oni jsou jakoby dva za sebou. Jo? Vidíte, tady je jeden a tady vedle něj je druhej. Proto 14. A dvě čáry vždycky jdou jakoby spolu. Chytne jeden, ten druhý chytne od něj okamžitě a jede to dál. Tak, vy samozřejmě můžete pak navrhovat nějaké protiopatření, protipožární a můžete nějakým způsobem si s tím hrát, optimalizovat si to. Tady je zase nějaký jenom validační testovací case, kde jsou už teďko nějaké ty tuškové články, jsou vedle sebe, v jednom vznikne zkrát nebo respektive nějaký problém, který může prostě vzniknout less chimps, klidně i nekvalitní výrobou, něčím takovým. Článek zahoří a samozřejmě se to šíří na ty ostatní články. A vy tady máte nějaký, že to validace, nějaký testovací versus model, já teďko nevím, co je model, jo, ty plný čáry jsou model, ty čárkované čáry jsou experiment. Že vidíte, že prostě chytne ten trend a vy poměrně dobře můžete odhadnout, co se opravdu bude dít na tom článku. Tady je C4, to je tohle, ta červená. C6 je samozřejmě ta modrá. Jo? To je ten, co chytne jakoby od něj posléze. Teďkon je to vlastně nějaký testování ochranných opatření, protože tahle věc má jakoby zabránit tomu, aby blafnul od něj ten další článek. Je to prostě, ty materiály jsou různý, nevím, co je to přesně tady, už jsem viděl lecos, tady takhle. A vidíte, že to celkem zafungovalo, že ten jeden článek tady blafnul na těch 150, potom samozřejmě postupně dohořívá, ale ten druhý v tenhle moment se ohřál na nějakých 60-80 a ta ochrana zafungovala, jede dál a už vlastně chladne, teď to vypadá, že už nezahoří. Takže super, jo, je to, tyhle systémy asi se budou hodně navrhovat, protože to zahoření je poměrně velký problém těch elektromobilů, vzhledem k tomu, že se to může stát až po nějakém čase. Tady zase ta validace je tady ukázáno, no, na levé straně, když ty články od sebe jakoby chytnou navzájem, co se stane, na pravé straně, když je tady prostě nějaká překážka, která vlastně zabrání tomu šíření tepla, protože vy nemusíte zabraňovat jako hodně dlouho, vy musíte pod nějakou tu dobu, kdy prostě ta jedna baterka začne hořet a než prostě ona dostane ten pík, začne nabíjet ta teplota hodně velkých jakoby stupňů a potom samozřejmě poměrně rychle vyklesá. A když vy tohle tady odhadnete a umíte to nastavit tak ty materiály, aby to tomu zabránilo, tak samozřejmě vám nepotřebujete doví, jak složitý zařízení. No a pak samozřejmě ta teplota klesá dál a už jste zachráněni. Že musíte překonat ten první moment tou překážkou. Potom už jsou tady systémové simulace, což si myslím, že jde teď s Fluentem a s těma našima simulacema ruku v ruce. Já říkám, my když jsme začínali, tak jsme systémové simulace do toho nezakomponovávali, ale dneska už si bez toho asi neumíme tu práci představit a úplně obecně se nám to spíš ještě naopak ty systémové simulace přelínají do jiných sfér právě té práce s tím Fluentem. A myslím si, že systémovou simulaci bude dřív či později používat úplně každý, kdo dneska používá Fluent, protože to prostě zefektivňuje tu práci, zpřesňuje výsledky a umožňuje vám prostě jakýkoliv problém, s kterým se doteďka měli jako problém to upočítat, tak počítat jakoby nestacionárně, což je super. Teďko jenom ta systémová simulace, jak to funguje a jak to vlastně i používáme my. Máte tady Fluent ve spojení s TwinBuilderem, což je právě ten náš systémový řešič. Vy si ve Fluentu nějakým způsobem odsimulujete chování části té baterky, třeba jenom toho jednoho paketu, zjistíte, jak se chová při různých teplotách, při různých věcech, při nějakých těch kritických situacích. Samozřejmě si to pak pospojujete v TwinBuilderu do nějakého jednoho velkého systému a můžete pomocí jednoduché 1D simulace poměrně rychle a hlavně přesně, protože tak, jak to máme ověřené, tak to minimálně na těch baterkách funguje velice dobře, tak můžete vlastně si zkoumat jakýkoliv režimy a můžete samozřejmě dál pokračovat s tím, že to pak zapojíte do nějakého digitálního dvojčete a ověřujete si, respektive predikujete klidně i do budoucna, jak se budou ty systémy chovat. A to není všechno, vy si samozřejmě tu baterku v tom TwinBuilderu
můžete potom nějaký ten systém klidně z něj udělat nějaký FMUčko, anebo to propojit rovnou na tvrdo a dostat to nějakého systému celý vaší soustavy, kde máte třeba i auto, máte tam nějaký brzdy, máte tam nějakou rekuperaci, máte tam samozřejmě nějakou setrvačnost, nějaký odpor kol a tak dále, nějakou BMSku do toho, můžete to dostat do toho celého systému, to všechno vám ten Twin Builder umožňuje a to si myslím, že dřív či později začnete používat všichni ve všech vlastně dalších fyzikách. Všichni ti, co mají tenhle Fluent, tak je vlastně strašně malý krůček k tomu mít tohle celý a proč vlastně do toho nejít. Jo? Je to budoucnost simulací 100% za mě. Teďko, aby to nebylo tak jednoduchý, tak je to tady vlastně ukázaný ještě, že vy nemusíte vlastně používat jenom ten Fluent, respektive je tady ukázáno, že si vlastně vytvoříte ten model ve Fluentu, zjistíte, jak se to bude chovat nebo ne, vytvoříte z toho redukovaný model, to je z jedné strany, to je to, co já dělám, to, co já umím. Pak je tady ta druhá věc, možná, že mi do toho Radek skočí a řekne, že to říkám špatně, ale je nějaký systém, kterým vy to prostě zjednodušíte, který prostě modeluje třeba nějaký elektrický součástky, které jsou úplně mimo toho, nebo nějaké další věci. A do toho to můžete pak všechno propojit a udělat ten systém zase jako celek. Nějak takhle to doufám je, když tak to Radek doplní. Já bych možná jenom upřesnil, ta část v prostředku je, že si spočtete model ve Fluentu a máte chlazení akumulátoru, jeho odezvu na vstupní výkony a ta horní část je elektrická soustava. Jo, takže propojujete elektrickou soustavu s chlazením akumulátoru. Tak, super, děkuju, Radku, ale obecně to nemusí být třeba jenom elektrická soustava, můžete si tam nějaký další váš systém jakoby do toho navolit, co tam může být za jinou soustavu, třeba palivová soustava, jo, nevím, jestli to spolu zrovna souvisí s baterkama, ale tak třeba odstřikování předního skla, něco takového, jo, obecně cokoliv, můžete to prostě do toho dát a ten systém, jestli je to na sobě závislý, tak vám to všechno vypočte, nasimuluje. Co je tady dál? Tady už je jenom vlastně ukázáno, nějaká ta novinka, ale to já už jsem tady zmiňoval, tak jenom pro upřesnění, tady je obrázek, jak se vlastně zadávají ty jednotlivý tepla, vlastně v tom conjugate heat transfer couplingu, to znamená, že se můžu zadat jakoby těma konstantama, což je vlastně ještě ta minulá verze, v té nové verzi si můžu něco zadat konstantama, něco si můžete zadat profilama, tady je teď taková šipčička, můžete rozkliknout, dát tam profil, anebo šipčička expressionu a můžete pro něco nastavit tak, něco nastavit tak, něco zase jinak, anebo všechno stejně, jak chcete. Jo? Takže to je zase nějaká věc, která je tam teď nová, na které se pracuje. Tady pouze prostě ukázaný, jak se vlastně dělají ty kusy toho Fluentu pro ten Twin Builder, jak se to plní, že si jednoduše nastavíte nějaký volume report, dáte to ukládat jako texták, v tom textáku vypočtete jenom nějakou jednoduchou odezvu v nějakém krátkém časovém kroce, i když koukám 9000 sekund, není zase takový krátký časový krok. Zjistíte, jak se to chová a tyhle ty jednotlivé impulzy, které si propočtete v tom Fluentu, pak samozřejmě tím nakrmíte ten Twin Builder, což nemusí být zrovna jenom v rámci nějaký baterky, může to být v rámci jakýhokoliv nestacionárního děje, který vás jenom napadne v tenhle ten moment, co se týče toho proudění nebo přestupu tepla. Teďkon už je jenom ukázáno, že vlastně to samé, co umí Fluent, jde v zjednodušené věci udělat v Twin Builderu, respektive jde tím třeba nakrmit ten Twin Builder a je tady jenom ukázáno, jak se ten Twin Builder nastavuje. Vidíte, že je to dost jakoby podobný vlastně prostředí nakonec jako Fluent a nastavují se tam vlastně ty samé věci, co ve Fluentu, když byste si to potom zkoušeli, protože ten Twin Builder má prostě v sobě integrovaný nějaký ten zjednodušený model pro ten článek. Stejně tak jako Fluent, ale oni většinou ty věci jdou teďkon ruku v ruce. Teďkon už jsou tady nějaký bezpečnostní standardy, to bych přenechal slovo Radkovi, protože to bych si vůbec nedovolil mu do toho teďkon mluvit. A pak ještě Radek řekne něco o té LSDyně a o nějakých těch crashích těch baterií. Je to tak, Radku, přenechávám ti slovo. Tak, dobrý den. Já bych v krátkosti jenom rád ukázal, že u baterií existují nějaké normy bezpečnostní, které jsou,
které je potřeba dodržovat a že jednotlivé softwary ANSYS umožňují zkoumat, zda ty jednotlivé články či celé battery packy těmi zkouškami projdou, zda je plní. Tady je přehled takových 12 základních testů, které právě je potřeba dodržet. Ti, kteří z vás se zabývají normami, tak je to především z té normy UN38.3, která souvisí s letectvím. Jen krátká vsuvka, proč s letectvím, protože nedávno se stalo, že schodřelo celé letadlo, když splál jeden článek, od kterého pak splál celá ta přeprava. No, takže tyhle testy vlastně vycházejí z bezpečnosti, aby se zabránilo nějakému tomu požáru velkému. Jak tady vidíte, tak jsou tam přibližně tři kolonky, přičemž prvních 8 částí se především zaměřuje na elektrochemismus článků a celých baterií a dá se to vše odsimulovat ve Fluentu. Další 4 části se zabývají nějakými crash testy a vibracemi a obecně mechanickým poškozením akumulátorů a to se dá řešit v LS Dyne. Takže tohle to bude pak ukázán v těch dalších slidech. První teda mám připravenou tu LS Dyne, kde se řeší mechanické poškození akumulátorů. Zde na obrázku je vidět několik typů poškození a taky zmíněno takové základní problémy, které se dají řešit. Vnitřní, vnější zkraty jednotlivých článků, baterie modulů, popřípadě celých packů. Vidíte zde vlevo, kde dojde vlastně k bočnímu nárazu do akumulátoru, ten se nějak celý posune a vyvolá to reakci, kdy dojde k vývinu proudu uvnitř a to způsobí lokální oteplení. Uprostřed je nail penetration, kdy vám projde nějaká kulka skrz modul a způsobí tam teda vnitřní zkrat a zase postupně v čase oteplení. No a vpravo nahoře je promáčknutí toho modulu nějakou definovanou koulí. Tady je ukázka šíření, řekněme, vlny vody. Úplně si neumím představit, kdy vjedete do moře s tím automobilem, ale obecně, když se vám do toho dostane nějaká kapalina, tak vidíte, že se může změnit, můžou se ty jednotlivé články vyskratovat a rychle se tedy vybít, což samozřejmě bude nějak souviset s vnitřním elektrochemismem a s poškozením těch článků. Je na to v LS Dyne speciální solver pojmenovaný ICFD. Tenhle solver samozřejmě vychází podobně jako Fluent z vybíjecích charakteristik a ten elektrochemismus je zase popsán pomocí typu toho článku a pomocí vybíjecích charakteristik. Tady je ukázka, kdy dojde k vnitřní deformaci toho článku a samozřejmě k tou deformací se něco uvnitř vyskratuje a dojde k chemické reakci. A opět v čase je zde vidět vývin tepla, kde po nějakých 15 vteřinách se dostaneme na 70 stupňů Celsia.
Tak, teď bych zmínil trošku jinou věc, a to je funkčnost a ověření funkčnosti battery management systému a také prokázání bezpečnosti toho systému. Kromě toho, že vy ten systém navrhnete a odsimulujete nějak, že bude fungovat, tak jej samozřejmě tu funkcionalitu a bezpečnost musíte taky garantovat. No a k tomu máme soustavu, řekněme, tří systémových řešičů. Je to Twin Builder, kde si odsimulujete funkci toho BMSka a chování v systému, kde do systému zadáváte jednotlivé poruchy a zkoumáte, jestli BMSko zafunguje. Pak tu máme ANSI Skate, v něm vytvoříme ovládací algoritmy, ovládací kód pro to BMSko. V krátkosti vidíte zde jednotlivé bloky, funkční bloky, jsou tam zase stavové diagramy a vlastně vytváříte aplikaci, která bude řídit to BMSko. A smyslem tohohle softwaru je nejenom odsimulovat funkčnost, ale hlavně vygenerovat funkční kód, který čistě pak jenom vezmete a můžete po úpravách, protože si vytvoříte jenom aplikaci, ale musíte to samozřejmě napojit na hardware, takže tam musíte dodat ještě ten nižší programovací levely, tak pak můžete napojit do toho vašeho hardwareu a využívat ho na řízení. A smyslem toho je, že kromě generace toho kódu vám automaticky ještě vygeneruje certifikační dokumentaci. Podobně tam je ještě software ANSI Smediny. Ten slouží k tvorbě analýz funkční bezpečnosti, kde vy vytváříte jednotlivé ty bloky a definujete a zjišťujete, zda ten váš celý systém splňuje podmínky pro bezpečné komponenty, pro bezpečný systém. Tady je jenom krátká ukázka k tomu SCADEu, kdy mám teda nějakou aplikaci vytvořenou v blokovém diagramu a vpravo vidíte automaticky vygenerovan C kód. Tady ukázka propojení toho kódu ze SCADEu v propojení s Twin Builderem a simulace chování toho akumulátoru a reakce BMSka v Twin Builderu. Aby bylo trošku vidět, co vlastně je to Mediny, tak zde vidíte přehledovou prezentaci nebo slide, kde jsou jednotlivé analýzy, které právě využíváte při tvorbě funkční bezpečnosti a zjišťujete rizika a definujete, jak velká jsou ty rizika a jak se s nimi vypořádat. Tenhle ten systém, nebo když se řeší FUSA, tak většinou se to řeší pomocí Excelu, popřípadě nějakého Wordu. Je to velmi nepřehledné a jednotlivé analýzy mezi sebou pak musíte ručně propojovat. Smyslem tady toho je opět urychlení práce, což znamená, že tu automatické propojení všech analýz, ty data se vám automaticky načítají, když něco změníte, tak se vám to automaticky propíše do ostatních analýz a opět urychlení práce a velký přínos je v automatické generaci certifikační dokumentace, která se leckdy píše i několik let a vy to tu zde máte za plácnout 30 vteřin vygenerované. Já v tenhle moment vám teda poděkuji za pozornost. Popřeju vám všechno dobré do dalšího zbytku dne, zbytku týdne, zbytku roku, ale to my se dřív do té doby snad uvidíme se všemi z vás. Takže mějte se krásně a nashledanou, ať se vám daří.